Frank byl dlouho známý tím, že je jedna z nejhorších postav ze hry. Kvůli tomu, že jako jediný brawler, když chce útočit, tak se musí zastavit. Ať už s ultinou, tak s normálním útokem. V posledních updatech ale dostal několikrát buff na svoji druhou Star Wars Sponge a tím pádem má teďka nejvíc životů z celé hry. Jako jediný brawler začíná, pokud ho máte na max levelu, s plus 10 000 životama. Což je fakt hodně. Bude to stačit ale na to, aby byl opravdu dobrý? Podrobil jsem ho několika testům, takže se podíváme, jak jich dopad a řekneme si nějaký tipy ohledně toho, jak ho counterovat a používat. Takže jdeme na to. Poslední, vítejte u dalšího videa, dneska tu máme po sakra dlouhý době video, jak counterovat a používat, ale nebude to tentokrát v Clash Royale, ale bude to v Brawl Stars. Podíváme se teda, jak už jsem říkal na začátku, na Franka, protože je podle mě jednou z nejtěžších postav, co hrát. Ještě předtím, než se do videa úplně pustíme, rád bych řekl, že nevím, jestli tady z toho budu dělat velkou sérii, protože nevím stále, jak to bude s maturitou, protože tenhle ten rok maturuju a nevím, jestli teda bude, nebude, stále se nic neví kvůli tomu koronaviru, takže uvidíme, jak moc budu mít na tuto série čas a co se bude dít, ale rád bych se zase jakoby vrátil a vydával aspoň jedno video týdně. Takže uvidíme, jak to půjde, držte palce a užijte si video, takže zatím se mějte. Nabití jednoho útoku trvá 1,1 sekundy. Nabití všech útoků trvá ale 2,3 sekundy. Použití všech jeho útoků trvá 2,2 sekundy. To znamená, pokud byste útoky spamovali, jak rychle to jen jde, hra vám to nedovolí udělat rychleji než za zmíněných 2,2 sekundy. Frank má bez sponge 8960 životů. Se spongem, což je jeho star product, která mu přidává život, má 10 060 života. Což v výsledku znamená, že robotovi ho trvá zabít 27,3 sekundy. Jeho normální range je 7 kostiček. Range ultiny je ale 9 kostiček. Jeho normální damage, neboli kolik ubírá života normálním útokem, je 1680. Damage jeho ultiny je ale taky 1680. Takže jako jeden z mála brawlerů má stejný damage normálního útoku i ultiny. Provedení ultiny trvá 1,2 sekundy a může s ní ničit zdi. Problém je tady v tom, že Frank se při svém útoku zastavuje. Tím pádem, pokud dáte ultinu, jste na 1,2 sekundy zastavený na zemi a nemůžete se hýbat. Což znamená, že někdo vás klidně zezadu v pohodě může zabít. Takže dejte se to pozor a pokud dáváte ultinu s Frankem, určitě se podívejte okolo, jestli nemá šanci někdo vás zabít. Stan ultiny pak trvá 2 sekundy. Neboli na 2 sekundy se brawleři, které hitnete ultinou, nebudou moc hýbat. Jedna z jeho velkých výhod je, že potřebuje pouze 3 hity na to, aby si nabil ultinu na max. Jeho speed je označený jako fast, což znamená, že mu trvá 12 sekund přejít celé hřiště. Jeho gadget trvá 2,1 sekundy, což znamená, že na 2,1 sekundy budete imunní vůči negativním efektům na vás. Jeho gadget sice nenuluje úplně všechno, ale o tom se ještě pobavíme. Jinak použít ho může celkem 3x během jedné hry. Teď si teda podíváme na to, jak ho counterovat, nebo jmenovitě jeho ultinu. Jeho ultina je totiž jedna z nejsilnějších ve hře a právě proto má spoustu counterů. Mezi brawlery, co dokážou přerušit ultinu Franka, jsou Shelly svojí ultinou, El Primo svým skokem, nebo tím, že Franka zahodí, Daryl tím, že se na něj naroluje a odstrčí ho, Bibi ta ho dokonce jako jediná skántruje svým normálním útokem, pokud ho teda máte načaržovaný. Bo, pokud Frank stoupne na jeho mini včas. Bull, tím, že najede Franka svojí ultinou. Dynamite, svým velkým dynamitem. Jean, tím, že si ho přitáhne svojí ultinou nebo ho odstrčí svým gadgetem. Tara, svým portálem. Jackie, tím, že si ho k sobě přitáhne svojí ultinou. Tick, svojí odendavací hlavou. Nita, pokud použije svůj gadget a stane ho. Ems, tím, že ho ostrčí gadgetem a nakonec Penny, tím, že rozbije turetu pomocí gadgetu.
Takže jak jste sami slyšeli, counter na Frankovu ultinu má snad polovina brawlerů ze hry. Většina z nich k tomu ale používá svoji ultinu nebo gadget, takže pokud jste hráč, který právě začal hrát Brawl Stars, tak tady těm věcem ještě asi nemáte přístup a bude těžší Franka counterovat. Pokud se bavíme o normálním counterování, ne jeho ultiny, tak je zbytečný se bavit o tom, kteří brawleri jsou na Franka counterem, protože každý brawler dokáže toho druhého porazit v dané situaci. Zároveň je ale dobrý vědět, kdy interakci s Frankem vyhrajete, pokud byste se ocitli přímo vedle něj a neměli jste šanci uhýbat. V tom případě nejlepšími country jsou shotgun brawleri, jako je Bull, Daryl, Shelly nebo El Primo. Dobře, ten nemá žádnou shotgunu, ale chápete. Záleží samozřejmě na jeho star power. Pokud by neměl ten život navíc, tak by ho porazila třeba i Rosa. My ale v celém videu hrajeme vždycky s tou silnější star power a tou je alespoň v těchto situacích právě Sponge. Pokud ale uhýbat můžete, ale nemůžete Franka odstřelovat z dálky, protože máte close range brawlera, nebo jste se dostali do nějaké situace, že jste prostě blízko něj, můžete použít metodu kroužení. Tím myslím, že budete Franka obíhat dokola a on, protože má pomalé útoky, na vás nebude schopný reagovat. Nemusíte ani běhat v kruhu, můžete klidně skrz něj a stačí auto-aimovat. Tahle technika jde použít i s Mortisem, ale je o dost těžší. Proto je dobrá dělat, když už nemá Frank plný životy a vy máte navíc v záloze ultinu. Frankovo nejlepší game mody jsou Brawl Ball, Siege a Duo Showdown. V Brawl Ball je vždycky nejlepší strategií rozbít zdi kolem oponentovy brány, abyste tam pak míč mohli později jednodušeji střelit. Na rozbití se vyplatí použít ultinu i tehdy, když tam nikdo nestojí. Tohle pravidlo samozřejmě neplatí, pokud je to remíze a víte, že všechny zdi budou v prodloužení stejně rozbity. Velice důležité je taky načasování ultiny. Pokud vidíte, že se někdo respawnuje, tak musíte 2 sekundy vydržet a nedávat ultinu hned. Nesmrtelnost po respawnu, a tím beru dobu, kdy jste nesmrtelný, ale můžete se hýbat, totiž trvá přibližně 2,2 sekundy. Dalšího skvělý game mod je Siege. Stejně jako v Brawl Ballu, Frank dokáže dominovat v Siege díky tomu, kolik má života. Jenom tím, že tam jste jako Frank a máte nabitou ultinu, dokážete zastrašit spoustu brawlerů a umožníte vašim spoluhráčům sebrat všechny šroubky. Siege je dobré vědět, že jeho útok dokáže stanout jak turetu, tak robota. Pokud na vás robot útočí, použijte stun až ve chvíli, kdy bude ve vašem poli, aby ho mohla damageovat jak vaše tureta, tak vy. Další tip, co vám můžu dát, je, že vždycky rozbijte stěnu, která chrání turetu, aby ji robot nemusel obcházet. Pokud robot totiž půjde rovně, bude tam mnohem rychleji a navýšíte tím damage, který do turety dá. Frankův gadget taky dokáže hrát velkou roli. Jak máte v jeho popisu napsáno, ochrání vás třeba před stunem, jako je například ultina od jiného Franka. Zpomalením, které dává třeba ultina Spikea a knockbacky, což je třeba i načaržovaný útok Bibi. Neochrání vás ale před jedním typem negativních efektů a to jsou poisony. Pokud vás tady hitne Crow, tím že použijete gadget se negativního efektu nezbavíte. To samé platí o tom, pokud na vás skočí El Primo s ohněm. Knockback od něj sice nedostanete, ale hořet budete pořád. Nebudu vám tu vyjmenovávat opět všechny efekty, před kterými vás gadget ochrání nebo neochrání, protože těch možností, co se může stát, je opravdu hodně. V nedávném updateu ale snížili Frankovo gadgetu délku trvání na 2,1 sekundy, takže je důležité opět načasování a přesnost. Schválně se nakonec podívejte, jak dopadne souboj Franka a El Prima, pokud použijete gadget včas a pokud ho použijete až ve chvíli, kdy na vás El Primo doskočí. Tak jo lidi, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, určitě dejte like, pokud ne, klidně dejte dislike a do komentářů určitě napište, jestli se vám líbilo to nový Brawl Stars intro, který jsem sestříhal a dalo mi fakt dost práce. Tak jo, uvidíme se někdy u dalšího videa a zatím čus.